Oni zde mě, pánové, tady ta kopa hnoje a tady prý udaný bunkr, tak se jdem podívat a uvidíme. Ty kraso, tady se dá jít, jo. No tak kurva ne, tak vole. Cože, to nemá ani otevřené. Jeden bunkr, pičo, baník. Kasy pneumatiky tady. Co vole. Rožním si pořádně, ať vidíme. Čelovku mám taky. Tak tady jako traktoráři, vole, si tady odkládají, vole, pneumatiky. Asi jo, no. Tak je to tady zajímavý. Já si taky myslím, že asi jo. Vím, že bychom byli za první světové války a teď ty bychom jako hledali, vole, ty, ne, ty partizány. Mm-hmm. A najednou by se rozkutilo ohně školky. No to jo. No je to tak, vole. Dobře to udělám, dobře to udělám. Jak se to houpe? Aha. Tak je taková měkká. No jasně. Hodíme tam granát. Ano. Tady je co? To přece nemůže. Je tady bude někde vchod a kryt. My Češi, vole, na to máme mozky. Hele, tady jakýsi, kdyby po... To je vzduch. Filtrování. Jo. Aha. Aby tam měli vzduch, no, jasné. No, ale jak se tam jde, to tady nevím. Tady tam se nedostaneme, pičo. To tomu já říkám partizáni. No. Kulometné hnízdo, pičo. Úplně bomba, vole. To teda jo. Bereš to, zabíraš to, pičo? Jo. Ty vole. Tak dámy a přátelé, au. No. Tak nikdo by to neviděl, ale toto je... My jsme se dolů nedostali, ne. Ale toto je opevněná hradba. Na nás nepřijde, ani Putin, kurva, nikdo. To jsou kulometné hnízda. Jsou, no. Ty vole. To je sakra. No? No. A že to tak otevřené tady. Jej. Hej, pozor na ty gumy. Já jsem ti taky mohl svítit, že? Já jsem se tady šprejcnul. Jo. Já že už si zahučil do toho krytu. To se směješ, že kamarádovi? Ne. Který je v městmazích. Počkej. Ty vole. Jo. Počkej. Aaaa, pošel. Jo. Jej. Počkej. Ne, musíš jít ke mně. Jo, natáč, musíš ke mně. Ty vole, ty jak tam má tu nohu. Já tam mám nohu šprajclou. Musíš jít ke mně. Taková ostuda mezinárodní. No, tak ke mně. Počkej. Co je? Pomalu nahoru. Pomalu. No. To je ostuda, ty vole. Nesmíš to pustit na internet. Ne, určitě ne. No? Tak možná to zvládnu sám. Tady jsem se šplecnul. Aha. Ty krása, tak to je síla. To je síla. Oni mě tady nemají rádi, no asi jsem na... Mám všecko. No, hlavně aby to něco nevypadlo. Mobil, všecko, máme všecko. Hej, kulich ti tam spadl, vidím. Kulich, kde? Tam. Kde? Tam. No.
Tady. Ano. Můj kulíšek malý. To by nebylo dobrá. No. No bez toho bych nemohl. To ne. No nic. Mě nešlo kusy. Pozor, tady je kysit, ne? No nic, tak to by bylo všechno. No, au. A my se loučíme. Ještě, že to dopadlo dobře. Tak to bych teda nečekal. Je to tady zvláštní. Tak zatím. No, už tam nikdy nelezu. Už tak nikdy. Já mám vodku. Co? Vodka. Však je v autě, ne? Bo tam nevypadla tam. V autě je. Tak zatím.